to die. Čo se dělá s tom dalšího videu, máme další Skyborsy a ty se jmenuje Skarolkis. Ahoj, jo. A jsem by the way na CubeCraftu, samozřejmě zase. Jo. A oh, co máš? Diamond Sword, nějaký luk epický. Aha. Tak jo, Diamond Sword, ty krasy. Tak to není fér, já jsem si myslel, že jsem výjimečný. Jo, až pak... pak máme ještě nějaké ultra další věci. Hele, možná je to možné, že tady je sama nějaké VIPčko, že odhlasovalo, aby byly takové věci. Ono stojí můžou takové VIPčka. Tak to by bylo dobrý, ty krasy. Tak. No to právě že ne, to pak máš luk z punch 10 a střídeš tady a úplně hrůza. No, tak. Hele, já bych měl pro tebe nějaké věci, takže zkus hlídat, jestli po mě někdo nestřílí. Dobrý, já dobrý, zkusím dobrý, nějak... pohodička. Okej. Mám nějaký cápek, tady po sobě tamhle střílej, jenom všichni tak to nevím. Tak, dobrý. Tak, super. Ty máš nějaké věcičky. O! Oh. Bys chtěl. Bacha, střílí. Ježiši Kriste. Hele, no tady byla tuším ještě jedna bedna někde, ale nejsem si úplně jistý. Takže tako. Takos. Dáme si takos. Je, ona byla možná, ne. A to počkej, tak hlídej, já se jdu schválně k tím. Okej, já na něj budu mít, já mám enchantovaný look. Já se jdu schválně k tím přemnosti, to bych to říkal. Tak a teď úplně zásahovka. A jdem po nich, pojď sem! Jak po žabě. Ty cucáku! Dobrý. Dobrý. Jsem ho dorazil jak žábu. Hele, bacha další. Co? Ne, ne, dobrý, nemám moc ještě postavený. Co jsi sebral? Nic moc, au, au. Je! Koula! Ne! Ty sletěl? No. Škoda. Tak mě můžeš spektovat, když tak, no hele, jestli chceš teda. Jenom koukám, kde jsi teďko, a ty jsi tady. Jo. No. Je zalezlej v díře. A už vylejzá, už vylejzá, pojď, střílej. Já. A. No, počkej, kouknu se z druhé strany. Je, co to bylo? Je, co to? What? Na druhé straně potom je taky nějaký ještě jeden cápek, tak by se taky mohl potom ještě tak třeba zabít. Jo, vidím, jdu na něj, to bude lepší asi, ten je méně obrněný, tuším, ne? Není trošku méně obrněný. Nevím, ale tady ten se jmenuje Alex Gregor, nějaký Rusák určitě. A je méně obrněný, no, toho bys mohl dát, okay. V pohodě. I když jsem nevím, jestli na sobě nemá náhodou Gold Apple, protože má nějaký partiky. Pozor. Jo, má partiky, jo. Nějaký partiky má. Každopádně asi dám Golden Apple taky. Tak nemá Golden Apple, protože ty máš jiný partiky. Já fuk, je to blbne. Tam jíš. Utíkej! Je! Ne! A jo, zabil jsem. Schodil jsem onom, okej. Tak jsme chcípli oba, no. Nevadí. Okej, máme tu další mapu a nějakou, jakože... Ace. Jakože, no, zmrzlo. No. Ice Pinguí. Taky mě to teď napadlo, tyjo. A nedostal jsem meč. Já no, mám diamantový. Dřevin, teda, ale to se nepočítá, no, tak nemám. Okej, okay, ale to nevadí, hele, to vůbec nevadí, protože... Já mám zase jenom bodky. Jo, bodky ti donesu, jestli chceš helmu. Bodky právě mám jenom. Jo, aha, tak já tu vyjazu, aha. Jo, dobrý, zachytil jsi tady úplně na krajíčku toho ledu. Tak máš štěstí, okej. Okay. A dobře. Já tady k těkou, jakože taky už se jako dostávám rychlosti. Kdeže to jsi? Počkej, tady máš ještě zezadu, aha, tak mu už jí vybral. Nevadí. Jaj. Čestku. Tak. Ahoj, kámo! Počkej, on spadnul. Ale ne, on spadnul špatně. Jaj, a tam jsou někdo týmuje. A tady chce asi taky týmovat pravděpodobně, tak já jdu k němu. Jo, to si děláš! On mě zabil. Kdo? Nějaký cápek, že já měl diamantový meč a no, já jsem neměl na sobě žádný armor, no. Okej. Okay. Já tě vidím já, tady. No. Ale on chce týmovat tady ten, tak já nevím, jestli mu mám věřit nebo jo. Ratin Hogamer. Ej, ten zní dost důvěryhodně. No, nevíš. Ale zabij ho. Pro jistotu. Jo, já ho zabiju. Čus, ahoj, jasně. Hele, tým. Koukaj, kdo to půjde, tak ne. Ne, já ho schodím, až bude nějak úplně nenápadně dobře, na kraji. Dobře. Já poslou tamhle tady ten Johnny Boy. Giovanni Joy. Hele, tohle si vezmu jídlo, vždycky na Skywarsech bere jídlo. Protože no. Fakt, to je prostě asi věc, kterou prostě jakoby pak nejvíc potřebuješ. Hej. Tam se k vám taky dostávají dva, pozor. Tam. Do nich. Je. Ať to, pochuť, ne nic, dram. Nevím, do koho mám mlátit. Pozor, z druhé strany, ne! Okej. Někdo tady napsal report. Report. Já, tak tohle byla bída.
Tak. OK, jsme zpátky, já mám tady nějakou šílenou mapu Snakes. Snakes, teda dobrá teda jako podle mě, mně se líbí. Jako vypadá dobře, ale to je taková šílená, tyjo. No to, jo, já jsem zapadnul tady. A, ale máš to tam spojené, takže nemusíš třeba ani tolikrát jakoby stavět, jo. No to jo zase, tak to beru. Tak já si tady musím rozbít, jo, tohle dřevo, abych, lol, mě se to buglo. Hej, já mám, já mám food a armor, nice. O, já jsem dostal dva meče. Popravdě nevím, co je lepší, Protection 1 na Ironu, nebo diamantový s Protection 1 vlastně. Oh, Fire Protection, tak no, to už mám vyřešeno. Tak. Jako vím, že když máš diamantový meč a pak ten železný, tak je lepší ten železný, ten enchantovaný. Jo? Mhm, a ten někdo je. Iceman, nevím. Iceman. Jo, myslím, že vidíš mě, tak nevadí. Dobrý, mrtvý. Jdu za tebou, pozor. Dobrý, vidíš mě? Na mě někdo jde, nebo to seš ty? Já. Jsem sak. Ty už je někdo jiný, no. Mám věci každopádně, ale... Tak tudy... vezmu tohle. Sharpness. Tak, píke axe. No nahoru, jo, by the way. Jo. Já tady pozbírám ještě ty věci se spodu, co tady on měl. A hele, asi brnění ti brát nebudu, protože... Ne, já mám full deal armor. No, takže pohra. Tady nikdo není. Nic tu není spíš takhle. Jo, tam říct. Už nic nebývá, myslím, že. Nahoře. A jsi teda u mě, jo? Víš to jistě? No, teďko jdu za tebou, že jo? Dolů. Jo, já už jsem vyběhnul nahoru. Nebo ne úplně, ale... Kousíček. Tak... Já tě vidím, no. Půjde za tebou, hlepe nahoře, koukej. Tady jsem. A. Tady. Tady. Dám. Tady. Já si koukám, já si myslím, že jsi už jakoby u mě nástroje tady. Ne, přímo ne. Tak, jabko. Dobrý. Mám, tyjo, luk dobrý, ale nemám šipky. Tak. Tady je to vigable, takže můžeme asi rovnou na další ostrůvek. No, já bych to možná vzal tudy. Jo, trefil! Oh! 360 nice. No scope. A to skoro nevím. Fakt to tak vypadalo, prostě já jsem úplně náhodně, prostě říkám si, dám to, nedám to, a najednou, jo! Já je tady, hele, očantovaný ten, beru. Počkej, kde se šet, tam, jo. Očantovaný ten tohle, tak. A jdeš tam. Jo. Ale máš bloky, nebo? 28. Tak jo, tak stav. Já jsem ti chtěl hodit, ale já už jich mám taky. A ještě to ne. Je, to si děláš. Co? Jak? No. Jak? No, totiž. Jak to vysvětlit? Takže, jedno krásného dne, když jsem vlastně šel po hodovi, mem, tak jsem jaksi si nevšiml, že... Že? Tady nejde projít, no a... Tak jsem trošku... jakože... Jenom decentně, jako zase bych nepřáněl, ale trošičku jsem spadl, takže jako... Taky jakože hups? No, tak asi nějak, no, takže... Takže jako tak, no. Koukám teďko, jestli... A to já to přeskočím, tak super. Jo, oh. A ten poslední je, nevím, ale už to je jenom dva, mimochodem. Aha. Co jsi nevšiml. A potom je taková trapka, pokud se... Hej, víš to, že spektátoři můžou proletávat blokama? Jo, já ho vidím tamhle v dálce. Jo, tamhle. Ale když tě kdyby z náru byl tady někdy ve středu, tak tam neskákej, tam si myslíš, že je to voda. Jenomže zdání klame, tam voda není, tam je void. Já jsem tak úplně už vyhrával, on už málem dostal, fakt ne. A já že jdu, je voda, tak tam skočím, tam jsou bedny a už jsem proletím tím voidem, ne. Prostě já úplně jsem byl naštvaný, jsem to tady, tyjo, tak úplně vyndával a teďka prostě proletím voidem. A teď to by mě docela naštvalo, no. No, tak tohle jsi ty, jo, tohle jsi ty. Počkej, já se pám, kde je? On zdrhá úplně. Může být tak... diamantový meč, dobrý. Může být tak o 3 ostrovy, ale máš rozhodně lepší armor než on. To každopádně teda. Tak mám jít doprostřed spíš? Hele, nevím. Počkej, teď se kouká. Kouká se nějaký, něco nějaký Slender. Manic Slender R. Pořád jde dál, jakoby směr náš ostrov. Takže když bys možná šel zpátky, tak bys mu nadběhnul. No dobře, já už to vidím, počkej. Tak, takhle. Potřebuji nějaký bloky, já už skoro žádný nemám. No, já jsem chtěl, no i když ranec asi ne, ale měl jsem jich dost, no.
Tak, co tady ten? Jo, střílí po tobě. Jak? Nevím, ale střílí po ničem. No se snaží. Lol, jak ty? Jo, nevím, jestli tě viděl teda, nevím jak, ale okej. Okay. Report, prostě. Jo no. Tak, jak si na pořád jde, takže když to otočíš, tak bys mu měl tohle. Já jsem se otočil a jdu jakoby proti jo. Už prostě, tady si nakopu bloky a... Už je možná na tom tvém mostu. Jo, asi už bude, nebo ne? Nejsem si jistý, kde je. Jo, teď už je u toho mého, podle mě. Jo, já ho vidím. Jo. Jo, on jde tady po schválně náhodnou se střelu dáme. Nahoru. Jo, teď. Už po sobě kempíte. Tyjo, málem. To jsou šoty, tyjo. Jo, a tady je ta osudná, teď kde jsem zaučil. Teď je schoč. Ja, do dřeva. Oh! Jo! Já si děláš srandu! Hezky, GG. Oh! Jo! A to je taková zase náhodná jo, střela. Jo, to bylo pěkné, no. To jako musím uznat. Ty krása! Lol, tak to jo. Aspoň něco se podařilo, to. Tak jo, já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, nezapomeňte dát like samozřejmě, nezapomeňte se podívat tady na dolky jsou v kanál, kde máte popis za videa. Děkuju, a... tak spojíte určitě na Vendeliho. A to by bylo asi tak nějak všechno, jo. Asi jo. Asi jo, tak jo, čus. Tak jo, mějte se, ahoj.